Ahoj, já jsem Solomia, jsem absolventkou a ambasadorkou projektu Stand By Me. Do Česka jsem přijela v roce 2019 se svojí rodinou. Dodneska si pamatuju ten pocit ztracenosti, to, že jsem neznala jazyk a že jsem byla daleko od domova. Upřímně mě to změnilo jedno a navždy. Jak jsem se přestěhovala do Česka, byla jsem neskutečně ztracená. Ani slovy nejde popsat tento pocit. Pocit zmatku, pocit, že všechno se najednou změnilo. Všecko v životě se ruší, pravidla neplatí. Tento pocit nepřála bych zažít nikomu, kdo se teď přestěhoval do Česka. Tím pádem, jakmile jsem slyšela, že existuje projekt, do kterého se můžu zapojit a oblehčit někomu tyto změny, i hned jsem se připojila. Moje buddy byla Ira, holka z Mukáčeva, města v zakarpatské oblasti Ukrajiny, ve kterém jsem já strávila čas svého života, tím pádem jsme si perfektně rozuměli. Druhá holka, Dáša, která spolupracovala s mojí nejlepší kamarádkou Barčou, pocházela z Kyjeva. Obě dvě holky byly ve stejném věku a již ze začátku se jim v Česku strašně líbilo. Tento buddy program přesvědčil holky, že Česko za to upřímně stojí, že můžou tady zůstat, mají tady možnosti, jsou tady přijímaní, jsou tady hezky přivítaní a upřímně tady mají spoustu nových zkušeností a kamarádů.